Míša! Kurva! Kurva, ty tu stojíš, vole. Brzdí. Ale tento koko, na co zastavuje jako? Píče, co tento tady na... Co jako? Co to jako je, vole? No pojď. No jej, máš přednost pravá. Čurák! Ty pičo! Ty vole normální, vole. Kurva nacvičuje kokot, kurva. Že bys uhl ty pičo, vole, blbá. Je červená, vole. Tam klidně jde. Stejné trati a tak? No jo. Dívej se jako. A vůbec se nedívá. Ne, ne. Bažante, blbý, posraný, debilní, sebevrahu. Ty vole. Ty jsi dobrá píča, vole. No, je tak pro důchodce auto, ale ne kurva pro mladého člověka. Ten mail vůbec očervený. To je co jako tady? Krávkem, kurva karý a pěkné, to je radost. No jo, tady stojí. Stojí, co to? S tím nepojede asi.
zajde na návěsu. Když tě chytí. Budu vám co řeknout. Co tady píče, vole. Ty vole, jako. Jako, že si jako podíváš, nebo jako na dětském kurva, jak tam najede, vole. Prosáka.